Takže zdravím všechny, mé jméno je Jáchym a dnes bych vás chtěl přivítat na u prvního dílu z naší série Čechy dobývají Evropu. Takže já už to nebudu dále nějak prodlužovat a vrhneme se do hry. Dnes budeme hrát single player, budeme hrát v Evropě a jak už název této série napovídá, budeme hrát za naše domovské české království. Pokud by to někoho zajímalo, tak si zde může přečíst něco o Čechách, ale v angličtině, což pro mě není. Hned se vrhneme do hry a zpomalíme ji. Se teda podíváme, tak Čechy mají dvě provincie, zde na mapě, jo, je tady opravdu to hodně dobývat, jo, můžeme klidně udělat nějakou výpravu na Kypr, jsme měli kam jezdit kůři, podobně. Ale my jsme zatím malé království ve středu Evropy, které musí expandovat. Možná. Nejdřív se podíváme na vztahy, kde vidíme, že válčíme s Braniborskem a Rakouskem. Z taktických důvodů s nimi pro jistotu z začátku uzavřeme mír. Ne. Tak ani s jedním neuzavřeme mír. Ale tak budeme potom mít agresivnější start. Takže máme dvě města. Home, sweet home. První je Praha, která je v provincii Čechy. A druhá je Olomouc v provincii Morava, což asi nikoho nepřekvapí. Ale musím rychle vysvětlovat, protože nám utíká čas, který ztrácíme tím, že nás můžou napadnout Rakousko a Braniborsko. Takže rychle vysvětlím, zde je síla království, od ní se odvíjí, jak moc nás vážejí, jak moc si nás váží, anebo nás naopak ostatní království nenávidějí. Tu jde to nahoru tím, že si to kupujem, což já hned udělám. Ne, nemám ještě 200 náboženství, ale zároveň si to snižuje, když třeba rušíme pakty o neútočení a takhle. Zde potom máme náš královský dvůr, zde máme zatím jenom jednoho maršala Jakuba. Zajímalo by mě, kam zmizeli takový ty ostatní lidi, jako je purkrabí, jako vrchní purkrabí, nejvyšší maršálek, hofmistra, takhle, ale hold, tu nejsou. A potom je královský poklad. Víra, o který jsem se už zmínil, tu získáváme z klášteru a podobně, který vidíme na mapě. Ano, všechny se dají drancovat. A nebo když máme ve městě kostel, což zde není. Zde není, no tak hoc, nemáme kostely, komu to vadí. Potom zde jsou knihy, které získáváme z knihoven, univerzit a kostelů a katedrálu, ale k ním se dostane až pozdější fázi hry. A potom penížky. A teď už to nebudu dále zdržovat a vrhneme se do hry. Zde je město, naše Praha, naše sídelní město, hlava království. Zde máme teda maršála Jakuba. Teď tady odpočívá, protože evidentně nikomu nevelí. Někde je chyba. No, ale v každém městě má svý naleziště, nebo nemá. Třeba v Praze je stříbro a minerály. Zatímco v Olomouci je nic. Perfektní. Ale taky každé město má svý budovy. Že třeba v Praze máme strážnici, výrobce nástrojů, výběrce daní, jeho kancelář a obchod. Vše nám generuje peníze, víru a spoustu dalších věcí. Ale zároveň nám to může generovat i zároveň nám to může generovat i neštěstí.
Což je třeba vidět, že když se podíváme jako na pražskou jakoby listinu, tak zde vidíme jakože za království, za dynastii, za slavní rebelie, za vymoženosti města nebo za rozvinutost, náboženství, daně a válku. Já před začátkem všeho ještě udělám, že vypnu daně na minimum, jo. Ať jsou poddaní šťastnější. Ale tím máme takový základní průzkum hrou, vše vysvětlím případně později. Ale nejprve se musíme věnovat ekonomice. Základní věc, co se hodí, je v každém městě mít sípku a hospodu, aby měli všichni lidi kam chodit chlasta. Což se vždycky hodí. Že kdo by nechtěl nikam chodit chlastat. Zde máme taky královskou dynastii, ano, teď to nesedí, že máme tady Karla, jeho syn Pavel a manželka Petra. Ale každý ten vysoký muž, ano, tady konečně někoho napadlo, že ženy nemůže jít do úřadu. A proto zde každý muž má svý staty, který může zlepšovat, anebo ne. A třeba vidíme, že Karel je dobrý ekonom, tak z Karla uděláme obchodníka. I cannot wait to hear your orders. Political view, my lord. Enemy troops are marching through our lands. Oops. Oh, ne. Pane Marshal Berhard z Braniborska napadl Moravu. Tu děláme trestnou výpravu. Ale nejdřív půjdeme za Mameldžuky a uzavřeme s nimi obchodní smlouvu. Vzhledem k tomu, že jsou daleko, tak se nepočítám s tím, že bych je v blízké době napadl, možná, ale určitě na ně dojde. Vzhledem k tomu, že nemáme moc co dělat, nemáme moc na vybranou, tak musíme nahnat do pražské posádky co nejvíce lidí, to je. Tím, co Berhard půjde vstříc a bude po naší zemi, ale věnetně bude drancovat. Ale tím, aby jsme zvedli naši ekonomiku, tak najdeme někoho velkého, třeba Anglii. Ne, dáme Švédsko, protože můžem. Taky. Ať vyděláváme něco ještě navíc, protože korunka ke korunce. Jo, a ať pořádně zacinká naše pokladnice potom. Ale tím máme takový základ. Vzhledem k tomu, že proti mým obvyklým startům jsme ve válce, tak nemůžeme se tak jako zakempit a dělat jen tak jako ekonomiku, ale musíme jít trošku, musíme být decentně bojovat. Takže jo. Problém, zásadní věc, co mi možná někteří z vás vytknou. Ale proč nevyjedeš z Prahy naproti? Dokud nebude drancovat, tak nevyjedu, kvůli tomu, že pokud by on napad Prahu, tak já budu mít na pomoc posádku. Zatímco, když bych vyjel z Prahy a jakože můžu po něm takhle vyjet, tak přijdu o tu bonus za první opevnění a za druhý posádku. A navíc on má evidentně lepší jednotky. A už jde po Praze, blbeček. No tak si evidentně v prvním díle zabojujem. Tím asi dáme, podívám se na čas. Evidentně, jelikož čas už se blíží ke konci první epizody, budeme muset, si dáme závěrečnou bitvu. Samozřejmě bitva je úplně jako všechno ostatní.
ostatní. This is the army that will attack our castle. Někdo, ten jako... Sire, our troops await your command. Já to nechám domluvit. Ale jich můžu žovat let, jo? Teď si to zastavím. Vždycky na začátku vám ten chlap jako řekne, toto je vaše město, toto je vaše obrana, toto je vaše posádka a takhle. Takže, jo? Ale zde je vidět několik zásadních věcí. První bonusy, ty můžeme získávat skrz zlevení generálu, plus potom tady je takový pravidlo, že každý bitvy se můžou zúčastnit maximálně dva generálové, plus naše morálka, náš znak, jako název bitvy, status, jejich erb, jejich morálka, jejich generálové. Potom zde, jak jsem říkal, pokud bychom vypadli z města, tak bychom přišli o tyhle dvě jednotky, to je městská garda a to se dá získat jenom tím, že bychom byli ve městě a měli tam tu strážnici, ale tu my naštěstí máme. Proto odpauznu, zpomalím co nejistře. A to jsou oni braniborci, tak se to správně skloně. A teď zavolte k útoku. Vezmeme naše sedláky, jo, sedláci jsou jedna z nejhorších jednotek ve hře, kterou opravdu nechcem pomoc používat, ale zase jsme nuceni. Potom zde je náš generál, ten se nikam neukazuje a nezapočítává se a jeho výhoda je, že po každé bitvě se jeho staty doplnějí. Což se dá tak jako šmejtkovsky využít. Ale taky aj... Ale taky aj pokud nám umře generál, tak nám... Tak jako automaticky prohrávám bitvu, protože jednotka už nemá kdo velit. Velet, oni panicky utíkají z boje a... Vrhají se slova na pospas útěku. Ale v momentě, kdy generál je jízda, to můžeme využít. Že takhle obejdem. Je zásadní nevýhoda proti nám a jejich jednotkám je, že oni mají jednotky decentně modernější. Takže musíme dělat takzvanou citánskou férovku. To je taktická rumunská zbraň, kterou jen tak někdo používá. Ale rád, že můžu zrychlit bitvu, ne natolik. Ale musím si hlídat, ježiši, ne, neumírej, jak se vůbec jmenuješ, Jakube, neumírej, uteč, co tady dělá se, tak máme omylem i zálohy. Cikánská férovka, aha, zásadní výhoda každý bitvy je, že když toho generála nezabijem, ale zajímám, tak za něj potom můžeme chtít výkup, ne. Jo, vždycky na konci bitvy je status, jak to dopadlo, a potom taková zpráva. Můj lorde, naše jednotky úspěšně obránili město Praha, které bylo napadeno armádou generála Bernharda z Braniborska. A teď zase máme tu mapu zpátky. Naše příjmy už se značně vylepšily, což je dobré, protože korunka k korunce. A zde máme na svém královském dvoře naše hvězdy. A teď máme spoustu variant. Buď můžeme vyhlásit várku, to je v případě špehu, nebo za něj chtít výkupné, propustit ho, anebo execute, popravit ho kloudně. Já jim napíšu, že jim za něj dám výkupný, protože penízky se teď potřebujou. A vzhledem k tomu, že už jsem to sliboval, tak tímto bych asi ukončil první epizodu z naší série Čechy dobývají Evropu na hru Knights of Honor.